Výročí narození prvního československého prezidenta T.G. Masaryka si připomnělo i naše město. Položením květin ve čtvrtek 7. března uctilo jeho památku vedení města, ale také další občané a hosté. V krajském kole soutěže tvůrců webových stránek měst a obcí Zlatý erb se opět Havlíčkovu Brodu dařilo. Stránky městského úřadu získaly druhé místo po Jihlavě. V kategorii příspěvkových organizací zvítězila Brodská nemocnice. Měsíc březen je měsícem čtenářů a tak v jeho rámci pořádala Krajská knihovna Vysočiny v Havlíčkově Brodě akci Týden čtení a neb čtení sluší každému. Během něj v knihovně přečítali knihovníci ze zajímavých knížek a knihovnice nabízely k ochutnání vlastnoručně připravené dobroty. Brodský klub Oko uspořádal ve čtvrtek 7. března setkání s cestovatelem Petrem Novotným o jeho cestě do Santiago de Compostela ve Španělsku. Jedná se o jedno z nejdůležitějších poutních míst na světě. Brodská nemocnice nabízí novopečeným maminkám novou službu, a to zapůjčení postýlky pro novorozeněta domů. Polohovatelné postýlky jsou vyrobeny z kvalitních a nezávadných materiálů a jsou vhodné pro první měsíce po narození. Dvojzápas o záchranu v první lize mají za sebou brodští florbalisté Sokol Erupting Dragons proti Celku Žďáru nad Sázavou. Ač na domácí půdě, tak v obou utkáních bylo výrazně lepší družstvo Hypos Žďár nad Sázavou, když vyhrálo 3-5 a 1-4. Oproti domu brodské házenkářky si posledním utkáním proti Ostravě Porubě upevnili 10. příčku v tabulce. Po vítězství v Plzni se podařilo hráčkám brodské Jiskry zvítězit i nad mírným favoritem z Ostravska 21-17. Dobrý den, Týden se s týdnem sešel a já vás opět vítám u vysílání z Havlíčkobrodské radnice. První zpráva bude zajímat především rodiče, kteří by chtěli umístit v příštím školním roce ratolesti do některé z havlíčkobrodských mateřinek. Koncem března totiž ve školkách začínají zápisy. Termíny pro jednotlivé školky jsou i k nahlédnutí, jednak na webových stránkách mateřské školky Korálky, včetně teda Perknovské, která spadá pod základní školu Velkrova. V posledních letech se město potýkalo s nedostatkem míst ve školkách. V letošním roce by se ale situace měla zlepšit. Letos jsem optimista, protože volných míst bude zhruba asi 240, protože to nikdy není přesný, kdy se děti vrátí, nebo respektive budou mít odklad školní docházky, tak se vrací zpět do mateřské školky a podobně. Takže tady mluvit přesných číslech nelze, ale zhruba 240 míst bude volných. Plus očekávám, že se nám podaří do 1. září otevřít další třídu mateřské školky, a sice v základní škole Nuselská. Tím pádem nám kapacita stoupne, takže očekávám, že v letošním roce pro 3letý a starší v podstatě dojde k uspokojení poptávky. A když ne, tak to budou jednotlivci. Rodiče sebou k zápisu budou potřebovat platný průkaz totožnosti, potvrzení lékaře o řádném očkování dítěte a potvrzení o zaměstnání rodičů, které je doplňujícím kritériem pro přijetí. Žádost o přijetí k předškolnímu vzdělávání je pak k dispozici na všech mateřských školkách a na ředitelství mateřských škol v Příčné ulici. Formulář žádosti je též ke stažení na www.maskoralky.ic.cz. Více než 3,5 tisíce řidičů z Havlíčkobrodska doposud jezdí s řidičskými průkazy, které přestanou od příštího roku platit. A pokud si je majitelé na úřadě nevymění včas, hrozí jim dlouhé fronty u přepážek. V horším případě pak pokuta za pozdní vyřízení. V letošním roce končí poslední etapa výměny řidičských průkazů. Musí být vyměněny všechny řidičské průkazy, které byly vydány do 30. dubna roku 2004. Čili jsou to ty řidičské průkazy, které nemají podobu plastové kartičky, takové té klasické plastové kartičky, třeba pro výběr peněz z bankomatu, tak ta kartička vypadá. Čili kdo vlastní řidičský průkaz v plastově zalité papírové podobě, musí si ho vyměnit. Kdy mají lidé o tu výměnu žádat? Výměna prakticky probíhá už od začátku loňského roku, bude probíhat v letošním roce do 31. prosince. Velice bych požádal občany, kteří vlastní ty řidičské průkazy určené k výměně, aby si výměnou neotáleli. My v současné době máme ještě kolem 3,5 tisíce nevyměněných řidičských průkazů, takže se předpokládá, že pokud budou čekat až na konec roku, budou určitě na našem úřadě fronty. Nejzazší termín, aby mohli mít řidičský průkaz vydaný do konce roku, je
požádat o jeho výměnu v měsíci listopadu. A co k tomu občané budou potřebovat a stojí něco ta výměna? Výměna probíhá zdarma a občan potřebuje pouze původní řidičský průkaz, občanský průkaz a jednu fotografii. Pokud zažádá občan, tak za jak dlouho zhruba bude mít nový řidičský průkaz? Bude záležet na tom, jak vysoce bude vytížena státní tiskárna cenin, kde se nové řidičské průkazy tisknou. V současné době je řidičský průkaz vyměněn do 14 dnů. Předpokládá se s tím, jak bude se blížit konec roku a tím větší počet řidičských průkazů na výměnu, že tato výměna bude trvat až měsíc. Pokud nechcete na úřadě dlouho čekat, frontám můžete předejít a stačí se objednat na určitou hodinu přes elektronický objednávací systém, který najdete na webových stránkách města. Čistá řeka Sázava na Vysočině, a to je název tradiční akce, jejíž čtvrtý ročník proběhne od 10. do 13. dubna. Čištění bude probíhat souběžně na více částech toku a organizátoři plánují na Vysočině vyčistit Sázavu v délce 60 kilometrů. Letos již po čtvrté bude místní akční skupinou Královská stezka organizováno čištění Sázavy. Myslím, že to též ve spolupráci s programem Sázava 21. Začíná se stávat z toho již tradiční akce, která velmi výrazným způsobem zlepší životní prostředí v okolí řeky Sázavy, v Havlíčkově Brodě, ale i v navazujících úsecích. V loňském roce se čistila Sázava na tom brodském prostoru až do Okroulice a byly vyčištěny také všechny přítoky z pravé strany řeky Sázavy. Takže já si myslím, že tato akce je už tradiční záležitostí na podporu vlastně břehových partí, čištění břehových partí podél Sázavy a bude letos opět zopakována. Pracovní pomůcky organizátoři každému účastníkovi zajistí zdarma spolu se svačinou a tričkem s logem akce. Stačí si tedy vyhradit 1,5 dne volna, vhodně se obléci a s dobrou náladou se dostavit k řece Sázavě. Více informací o celé akci najdete na níže uvedených webových stránkách. Město Havlíčkův Brod nabízí k prodeji volné bytové jednotky, a to včetně podílu na společných částech domu nebo i pozemku. Jedná se o 4 byty o velikosti 3+1 v ulicích Na Spravedlnosti, Na Výšině, na sídlišti Pražská a na Jihlavské, kde je také jeden byt o velikosti 1+1. Volné byty je možné si prohlédnout po telefonické domluvě na čísle 569 497 363 nebo prostřednictvím e-mailu mcakl@muhb.cz. Vaše nabídky podávejte v uzavřených obálkách na podatelnu městského úřadu do 29. dubna. Všechny podrobnosti, včetně minimální ceny za každý byt, získáte na odboru správy majetku. Důležité je, že nedílnou součástí nabídky je i složení kauce ve výši 30 000 korun. Bytové jednotky pak budou prodány zájemci, který podá nejvyšší nabídku. I letos Havlíčkobrodská radnice v zimních měsících redukuje počet holubů ve městě. K pravidelnému odchytu těchto ptáků za pomoci odborné firmy město přistoupilo z důvodu jejich přemnožení v roce 2008. Kromě toho, že holuby ničí historické památky, jsou i přenašeči nejrůznějších chorob. Pro úplné začátky se musím vlastně vrátit do poloviny 90. let, kdy městu ještě patřil nynější dům Rosin u nádraží, kterému se přezdívalo nechvalně holubí dům, a protože ten dům se měl rekonstruovat, tak jsem musel předat firmě, která ho bude rekonstruovat, měl se následně prodávat, a město zjistilo, že na půdě je v podstatě ne několika centimetrový, ale několika metrový nános mrtvých holubích těl, holubího trusu a podobně. Takže město si v tu dobu objednalo studii zdravotního stavu holubů, spolupracovalo velmi úzce se Státním zdravotním ústavem, kde byly vyhodnoceny možná rizika holubí populace na lidský organismus, a vlastně od té doby začalo jednak technicky zabezpečovat svoje vlastní objekty proti vletu holubů a jejich škodlivému působení v těch nemovitostech,
a následně začalo uvažovat o tom, že by částečně tlumilo holubí populaci ve městě. Systematicky ve spolupráci s odbornou firmou začala radnice odchytávat holuby v roce 2008. Vypsali jsme výběrové řízení na odchytovou firmu, to bylo tuším v roce 2008, a samozřejmě jsme chtěli, aby nám firma jednak garantovala zacházení s těmi odchycenými zvířaty podle zákona na ochranu zvířat proti týrání. Ovšem, aby i zároveň dokázala například z odchytových sítí, které jsou umístěny na těch nejvíce postižených nemovitostech, nějakým způsobem pustit zpátky do volné přírody třeba ptáky, kteří jsou velmi chráněni, ohroženi a podobně. Nejvíce odchycených holubů zaznamenalo město v prvních letech odchytu, tedy od roku 2008 do roku 2010. S odchytem ale pokračovalo i letos. V letošním roce samozřejmě probíhala už klasická odchytová akce a musím říct, že třeba ty počty holubů, se odchycených holubů, se velmi liší od toho, když jsme v tom roce 2008 začali odchytávat pravidelně, protože v tom roce 2008, 2009, 2010 šly počty těch odchycených holubů přes zimní sezonu až přes 1000 kusů. V letošním roce se pohybujeme rámcově kolem 420 kusů do dnešního dne. Podle vedoucí odboru životního prostředí Marty Gertnerové je odchyt efektivní a splňuje základní cíl. Tím není úplné vyhubení holubí populace ve městě, ale její utlumení. Někdo má holuby rád jako zvířata, rád je chodí krmit. Zase si na druhou stranu neuvědomuje, že ten holub může způsobovat určitá zdravotní rizika. Naopak některým lidem ten pohyb holubů velmi vadí. Stačí, když se tady otočíme, stojíme u uličky pod starou radnicí a tam člověk si není jist životem a čistotou vlastní hlavy, pokud tou uličkou prochází. Takže já se nedomnívám, že by cílem bylo tu populaci holubů zničit úplně, ale nějakým způsobem ji ve městě redukovat a udržovat ji na takové přijatelné výši. To si myslíme, že se daří za těch posledních cirka 10 let. A rozloučíme se pozvánkou. Ve středu 13. března začala v Muzeu Vysočiny výstava s názvem Jaký byl doktor Jiří Veselý a nevzmizelý brod. Expozice se snaží přiblížit autora jako osobnost spjatou s naším městem. A to už je z dnešního vysílání všechno. Mějte se hezky a naschranou.